Martin Vondrák prohrál ve čtvrtfinále pardubické juniorky, když podlehl Tomáši Rouškovi posledek 0-6, 3-6. Jak byste zhodnotil ten zápas? Tak já si myslím, že to byl kvalitní zápas od obou. Hráli jsme velice slušně dlouhý výměny a nedá se svítit. Prostě ten první set si myslím, že jsem si jakoby nezasloužil dostat Kanára, jo. Že jsem měl hodně výhod na game a prostě jinak jakože super zápas, no. Co bylo z vašeho pohledu špatně v tom prvním setu? Tak dělal jsem hrozně moc chyb. Dlouhá výměna byla, pak jsem se to snažil zabít nebo zahrát rychlejc a prostě to se mi nedařilo a on nekazil Tomáš a z toho to plynulo, no, ty moje chyby. Co jste si říkal před tím druhým setem, co jste chtěl zlepšit? Tak hrát s ním další výměny, pokusit se a chodit jako něco změnit, třeba chop nebo na síť a pak už to bylo lepší, no, škoda. Poté se zlepšil, tak vycházelo vám to, co jste chtěl, věřil se třeba, že byste mohl otočit, měl tam nějaké šance? No, měl jsem 0-6 a 0-3, tak jsem si říkal, že aspoň ten game jeden kousnu a jako podařilo se to, no a pak ještě jsem dal vypryč, prosím, a to jako nehrál jsem špatně, no, jako dalo se, ten druhý set už se dal jako vyhrát klidně, no. Jak hodnotíte vaše vystoupení v singlu tady na pardubické juniorce? Jo, já si myslím, že jsem zahrál docela 3 dobrý zápasy a jsem spokojený. Ještě semifinále debla, takže jsem spokojený. A co ještě říct tomu deblu? Jak ho hodnotíte zatím, vašeho pohledu? No, první kolo bylo jakoby jednoduchý. Tam jsme hráli velice slušně, no a včera to bylo, jsme vlastně měli velké štěstí, už jsme prohrávali 1-5 super tiebreaků, tak už jsem si myslel, že to neotočíme, ale nakonec jsme to otočili a jsem rád za to semifinále a v semifinále máknem a uvidíme. Díky moc za rozhovor, hodně štěstí ve čtyře. Taky děkuju.